Tvanaj, uspěl jsi již slovem říčního kraba? Uspět, ano. Tady být pěkný kus krab válečník pro ty, Guka. Velice ti děkuji. Soudce Guka. Vědma začít už brzy provádět obřad krve. Domo ta vichoria. Che sarà to? Soudče, přeješ si položit otázku? Určitě ano. Zeptej se prosím, kdo vedl útok na můj dům v Parenty. Adera samoe kemo. Byl to mocný muž. Vysoký, se zvláštní zbrojí z kovu, která jako by mu na těle přilnula. To je zvláštní. Jako kdyby mi to něco připomínalo. Ale ne, to je nesmysl. Vědmo, zeptej se jich, prosím, jak jej mohli poslouchat, když přece choríky muže nesnáší. Dera i katala esato! Byl to nesmírně mocný muž, snad dokonce démon. Tolik se ho choríky báli, že se mu neodvážili klást odpor. Děkuji ti, Vědmo. Vědmo, ještě jednu otázku. Jak se dostanu do pevnosti k Saragu? Nepozorovaně. Derat vale tumo! Pod horami prý existuje chodba, jež vede od pobřeží k pevnosti. Hledej vousatou tvář a správné slovo, jež jí otevře ústa, je Xaregen. Ano, to je tvůj vchod, Guko. Děkuji ti, Vědmo. Teď již vím vše. Mocný muž v kovové zbroji, jež velí choríkám. To přece není pravda, že by to byli. Tolik zmučených emocí, co se to se mnou děje. Točí se mi hlava a opouštějí mě smysly. Konečně cíl mé cesty. Pevnost Mogulra. Pane, Guka dorazil k pevnosti. Běž a zapečeť pevnost. Guka se dovnitř nesmí dostat. Za žádnou cenu. Nyní jdi a přivolej mě strážce nebes. Nejvyšší strážce si tě přeje vidět. Ihned. Strážce nebes. Guka je před branami pevnosti. Zabijte jej nebo zajměte, ale dovnitř ho nevpusťte za žádnou cenu. Vezmi strážce, jdi. Ano, nejvyšší strážce.
díky Guka docestoval k naší pevnosti. Tady tvá cesta ale končí. Připrav se zemřít.
Pokud to bude 40, holeme se. Do prdele. No já to tady přeruším a pak to asi pozrychluju, dokud se mi to nepovede.